Takže čau lidi, dneska vám ukážu jeden superový mod do Minecraftu, jmenuje se to Clay Soldiers, takže hliněný vojáčci. Nejdřív vám ukážu, jak se vyrábějí, takže hliněný vojáček se vyrábí z jednoho clay bloku a z jednoho soul sandu. Soul sand najdete v Netheru. Takže pak se vyrábí kůň, ten se vyrábí takhle z dirtu a z jednoho soul sandu. Vzniknou vám 2 koně. No, takže to bylo všechno o tom. Jo, ještě, že vojáček se dá nabarvit třeba na červeno, nebo na zeleno, anebo třeba na modro. No. A teď vám ukážu o samotném vojáčkovi, jak ho vyrábět, a jak si ho vylepšovat. Dobře, takže počkat, teď sem dám jednoho. Takže začíná být tma, takže vám ukážu vojáček. Takového položíte pravým tlačítkem a když mu hodíte cukr, tak ho zrychlíte, můžete vidět, je rychlejší. Když mu dáte zlatou cihlu, tak se z něj stane jako boss. Prostě všichni za ním chodí a on je vede. Takže když mu dáte střelný prach, tak po smrti vybouchne. A teď mu můžete dávat zase stick, když mu dáte, tak má vlastně zbraň. No. Potom když mu dáte glowstone, tak září ve tmě pro demonstraci. Když mu hodíte redstone, tak když se na někoho podívá, tak ochrne nepřítel. Když mu dáte slimeball, tak ho zase zpomalí. A teď když mu hodíte flint, tak si vylepší zbraň. Podívejte. No, teď si vylepší. A má ji jako silnější. No. A teď počkat na chvíli. Jo. Když mu dáte kůži, tak si dostane brnění. Tady, no. A když mu hodíte vlnu, tak si to brnění vylepší. Stejný jako s flintem. No, tak to je asi tak všechno, co by jsem o něm teď řekl. A víc už se vylepší nedá. Jo, ještě mu můžete dát koně. Nasedne na něj a jede. Vrátíme se za chvíli. Jen si jdu lehnout. Sakra. Proč musí být noc? Omlouvám se za takové zdržování. Jo, dobrý, už jeden. Tak se na něj podíváme. Takhle, no. Ještě si vemu tohle. A to je asi tak všechno, co mu můžete udělat. No tak já vám ukážu, jak umí bojovat. Takže mu předhodím pár vojáčků. Dám mu jich tam 4, aby to bylo akorát. A tady ten ho zmrazil, vidíte? A taky ho znehybnil. Teď se můžete podívat. No tak to pokračuje. No. Takže neumřel, ale přišel o všechno. A teď vám ukážu takovej menší souboj, který jsem si připravil. Jen si všechno zničím. Tak. Dobře, no. Teď se můžete podívat, jak to vypadá. Takže počkejte chvilku. Jo, už jsem se sem dostal. Takže jak vidíte, vojáčci už chtějí bojovat. Tak jim to dopřejeme, ne? Tak, teď vám ukážu souboj. 3, 2, 1, do boje! Jo, dejte si pořádně do držky. Dejte jim. Vypadá to zajímavě z tohohle pohledu. Boom!
to je ten mod Clay Soldiers. A takhle si s nima můžete hrát do nekonečna, můžete si dělat jakýkoliv vojsko chcete. Je tam skoro nekonečno možností. Tak tímto se s vámi pro dnešek loučím. A zase příště